Tak o jí lidi. Doufám, že mi poradíte, co mám vymyslet s Kamilem. Jestli nějakou challenge, nebo nějaký ten vlog, nebo tak něco. Pokud byste měli nějaký nápady, pište to dolů do komentářů, nebo na můj Facebook. Takže budu moc ráda, když mi napíšete, co bych měl vymyslet, nebo něco jiného. A jinak by jsem ještě s váma chtěl nějak komunikovat ještě jinak. Pokud byste chtěli nějaký ty strašidelný povídky nebo tak něco, tak mi to taky napište dolů do komentářů a něco vymyslíme. Buď to budou povídky, anebo ty povídky budete chtít ještě i sfilmovat. Ty strašidelné povídky. To mi taky napište do komentářů. Takže doufám, že tam budu mít více napsáno, protože zatím tam není nic. Tak doufám, že mi tam něco napíšete, co byste chtěli dál. A jo. To je asi pro dnešní videjko asi tak všechno. A uvidíme se zase u dalšího videjka. Čau, čau.